A tady se musí použít jenom ten jemnej. No uvidíme. Protože podle mého tam těho nepropadne, že tam zůstává strašně málo prostoru. Já si myslím, že ho nemusíme šroubovat celý, ne? No jasně, že ne. No ještě trošku, je to tady docela pevný, se to nezdá, ty zahrady jsou měkčí. Ale jako jestli pastevci chtějí tohle dělat a ohrazovat, tak to je prostě... Tak nejenom pastevci, ono i před těma barákama, že jo? Jo, víš co, my jsme malinko udělali tady ty plochy na tom. Takže se ho vzít. Srovnat ho tak jako tady jediný problém, co je taky méně toho prostoru na srovnání, jo. Jo, vejde se tam, či možná i ten velký, no, to je jedno. Tam jde o to, aby to tam hodili přibližně kolmo, že jo. Tak, musíme trochu toho jemného, tak zůstane. Ale pak si myslím, že hlavně ten, tam tady. To on zase ten hrubej to uchytí vejš. A na rovinu, když vezmou i větší oblásky a strčí ho sem na to, tak to bude držet taky. Jo. A čím víc tam prostě utemujou ten štěr, tak tím víc tím štěrkem chytěj. Jo, ale myslím si, že ta hrubost je ideální pro všechny ty. Která tady je méně toho prostoru, jak se to tam hůř strká. Jo, když jim to budeš ukazovat, opravdu si dej záležet na to, vidíš to, hele, tady už je takhle ten kamínek a když je tady takhle kouslej, tak to drží i na té horní trubce. Dej si záležet na tom, aby jsi jim ukázal to, že se to tam musí nastrkat a utemovat, protože opravdu si lidi myslí, že to tam volně položí a obsypou štěrkem a hned to drží. Ten princip je, že ten štěrk se musí zakousnout do té trubky. No jasně, a pak když do toho ještě poklepeš, že jo? No, to přesně udělá, že on si sedne a sevře to tam v tom konickém těle, že jo. Nevypotřebovávej mi toho tolik. Ještě jeden. A víš, že on si tam jakoby zalejzá do té trubky, víš, jak se teda to si sedne a napěchuje se na tu trubku. Což bych ho udělat nemusí, aby si neničili trubku třeba gumovou paličkou, to udělej. Nebo něčím prostě, jenom aby tam došlo k tomu, že si ten štěrk sedne. No, tady tolik nedrží. Ještě to zkusím utemovat. Jo, ale zase, jestli to chtějí pro ty kompakty, tak není nic jednoduššího, jestli nám to tam nebude držet tolik. Že to tam je zasazený míň. Ale ty kompakty jsou do 160 cm, že jo, ploty? Do 160 cm, ale ty 38 plotovky. Jo. Zkus to vyrvat, jakou silou to vyrveš. Nevyrvu. Jo, ale... Natáčím. No. Pojď, já tě budu natáčet. Zkus to jako fakt zarvat na prvním, bacha, nedosekni si bradu, kdyby náhodou to vystartovalo. Ty vole. Vůbec. Jo, a kdo se ti bude takhle ničit s tím plotem, že jo? To fakt vezmeš radši šroubovák, vyhasíš to a povolíš si to.